Já vás zdravím, přátelé, a ráda bych vám v tomto videu řekla více detailů ohledně pozice strategický nákupčí s angličtinou či a němčinou, kterou hledáme do strojírenské firmy, která působí mimo automobilový průmysl pro ty z vás, kteří by chtěli utíkat z automobilového průmyslu, jako se teď hodně děje, protože zde cítíme nějakou jemnou krizi tak zde právě hledáme posilu do strategického nákupu. Oni už zde jednoho strategického nákupčího mají, hledají dalšího parťáka a potom zde mají ještě malý tým takových těch operativních nákupčích. Tato strojírenská firma sídlí na Telcku. A hledají člověka, který už má nějakou zkušenost s vyjednáváním s dodavateli. Pokud přímo zkušenost ze strategického nákupu, je to velkou výhodou. Je zde důležitá aktivní angličtina či a němčina. Jejich centrála sídlí v zahraničí a samozřejmě nákupčí, to už víte sami, prostě nakupuje díly z celého světa, proto ty jazyky jsou. Potřeba. Nabízíme plat 45 až 60 tisíc. Je zde samozřejmě nějaký fix, nějaké prémie dle praxe a vašich zkušeností. 13. plat k tomu, 5 týdnů dovolené a mají zde i možnost ubytování. Na další benefity se dostaneme za chviličku. Tak co budete na této pozici dělat? Budete spoluřídit proces dodávání materiálu. Vyjednávat ceny s dodavateli, spravovat dodavatelské vztahy, plnit úkoly a požadavky dle výroby a zákazníka v oblasti nákupu, kontrolovat dodržování smluvních podmínek, řešit případnou reklamaci zboží, tvořit statistiky a analýzy nákupních procesů a samozřejmě spolupracovat s ostatními kolegy a odděleními ve firmě. Mzda se zde nabízí kolem 45 až 60 tisíc zle vašich zkušeností. Jedná se teda o středně velkou strojírenskou firmu, kde ještě panuje taková ta, řekla bych, normální atmosféra mimo automobilový průmysl. 13. plat dostanete věrnostní odměny, odměny za nové návrhy, zde mají pět týdnů dovolené, je to práce jenom na ranní směnu, příspěvek na stravování, na penzijní a životní a připojištění, 700 měsíčně, příspěvek na dojíždění, pokud nejste přímo z sport a kulturu, možnost výhodného firmního ubytování, firmní akce, možnost výhodněného mobilního tarifu, možnost navštěvovat jazykové kurzy a tak dále a tak dále. Pokud vás pozice zaujala, určitě se mi neváhejte ozvat a buď to já, anebo kolegyňka Andrea Popkova se s vámi spojíme. Probereme detaily té pozice, můžeme vás do té firmy doporučit, probrat samozřejmě i další pozice. Teď na webu máme nějakých 74 pozic, po celé Vysočině, takže to spolu probereme, co chcete dělat, za jakých podmínek, a tak dále, a tak dále a můžete zahájit novou kariéru, tak my se na vás budeme těšit a do té doby se mějte krásně.